Ale ty navíc, jak máš napísat. Tak to je dobré. Aha, co to je padlo? A co ho jako? Jdem dál? Nic, jaká Roman, dones prosím tě ten. No, však ty čtyři šruby. Papír? Nebo kolik tam je. Roman, papír a tušku? Na co? Na už budeme psát, no, gumičku tady třeba. No, ty teď na to ser. Dám. To jsou tohle zajistím. Na to se vyser. Ale už to třeba už by bylo dobré to psát, ne? A je klid, kurva. No, ty dva no, šruby a ven. Vyhoď ty dva šruby, vyhoď. Hone, potřebujem vědět hlavní. Tady budou díly tu noha za mě. Tady ty dva. To je ta Lidl, nebo co to je? No jo, že to... On je servány ten šup. Na jedno nabítí to přes 20 auto volilo. Měla ty to testovali. Ne, ta hlava je skurvená už, víš? Dej mi ten. Kladivko. Počkej, jsme s ním klepali. Nemůžu to. Můžem si své. Nedopíšu už. Co to bylo? Už jsem byl já telefon. Takže bys měl srpil. Je to bez prodlužení. Je to bez toho. No, počkej. Poklepejte ho trochu. No. A už jde to. Tak, teď to odklepíte pěkně. Mělo by to jít. Voláme. Už jde, už jde. Máme. Opatrně, jo? No, já mu to zanitím. Kolečko. Hej, dole. Tady je zase pěkně slož. A pěkně to polož, jo? Dej to tam na dužu paletu. Nikdo to kartu nebo něco kůže? Je, všechno tu je. No, to si dej na tu druhou, protože tu bude potřeba místo, kde je šrubová. Dobře, tu se teď na to vysete, to se rozpůlí. Jo, to už se otevře. Tam ty gumky nechybou, nebudeme vědět, že tam přišli. Jdeme z ruku, ne teď. Dobře, teď šruby do okola, já bych tam dal ten filtr už a dát si to narovno, ať se nám to nevybudí. Víš, jako na to. Zašrubovat zpátky ten filtr, ať vám to nechype a dát to na to a šrubovat do okola. Nezapomeň si, že to zítra třeba přilepit, jo? Ten filtr. Takže na to bys to lepil, stejně tam nemáš olej. No ale bude tam ten olej. Myslíš? No jistě. Já tomu nevěřím. Co se mu věř? Pak se náhodou něco stane a nebudu poslouchat, že domluval zase to vejvat. No tak jako... Jak to neprotlačí přes gufera, tak tam bude, no. A tak to netlačilo asi, ne? Takže to pozorní tady, že tam víc na to a do okola. Připojeme potom ten filtr, jo, nepříkám. Stejně musíme vyzdrát. Ale to nedotáhnu ani. To stačí jenom trochu, ať se nekýpe. To zvedni a dejte to. Olej potáhni k sobě, já to potlačím. Tež. To čerpadlo. Ne? Vidu.